Vážení diváci, vítám vás ke sledování dalšího pořadu z našeho cyklu. Snad ani nemusím říkat, odkud se vám dnes hlásím. Mnozí jste to poznali a vy, co brouzdáte po internetu, můžete dokonce vědět, že dnešní pořad se jmenuje Z Baťova Zlína 2. Když jsme byli ve Zlíně poprvé, pouštěli jsme si filmy z let 1924 a 1928. Teď se podíváme do začátku 30. let, samozřejmě minulého století. V té době si firma ještě objednávala většinu filmů u známých pražských filmových společností, ale celá řada snímků, převážně reportážních, vznikala už tady ve Zlíně. Když se pár takových krátkých šotů slepilo dohromady, vznikl Baťův filmový žurnál. Jehož každé nové vydání bylo s velikým úspěchem promítáno v Baťově zlínské biografu a možná i jinde. Z několika dochovaných čísel tohoto žurnálu jsme připravili jakési rozšířené vydání, které teď nabízíme vaší laskavé pozornosti. Do 30. let se vydáme až za chvíli. Na úvod se několika snímky vrátíme ještě do let 20. a rovnou na májovou demonstraci a průvod zlínských komunistů, kteří měli tehdy ve městě ještě značný vliv. Šli pod heslem Pryč s Baťovým režimem. Za 20 let se jim to heslo podařilo naplnit. Baťovci se shromáždili na nádvoří továrny, kde k ním promluvil jejich šéf Tomáš Baťa. Pak z brány vyšel průvod, kterého se zúčastnili i rodiny zaměstnanců. Po průvodu bylo pro všechny uspořádáno zábavné odpoledne. Všichni obdivovali nový vynález – rádio. Toho dne ještě před zahájením průvodu oslavili zaměstnanci šéfovi nedávné padesátiny. Gratulace a dary nebrali konce. Tomáš Baťa se svými zaměstnanci, nebo jak se u Baťu říkalo, spolupracovníky. Všichni se narodili v roce 1876 a pamatovali tedy úplné začátky firmy. Oslav svátku práce se zúčastnili téměř všichni zaměstnanci továren. S rodinnými příslušníky jich bylo asi 18 tisíc. Jednotlivá oddělení každoročně soutěžila o pokud možno originální transparent či nejlépe vyzdobený alegorický vůz. Tady dokonce traktor. Traktor vezl na válníku model Zlína, jak vypadal v roce 1894, v době Baťových začátků. Druhý model znázorňoval, jak město bude vypadat za 8 let. Průvod procházel kolem tehdy úplně nové radnice. Bílé uniformy Baťových mladých mužů. Většinou tmavé oblečení kráčejících mužů a žen oživovaly desítky pestrých moravských krojů. Thank you.
dlouhý předlouhý průvod došel až na nábřeží Dřevnice. Teď sledujeme úplně první, velmi zmatené letecké záběry z Zlína. Města, továrních budov i kolonií rodinných domků. A to jsou první, rovněž nedokonalé a místně zmatené záběry z obuvnických provozů. Nejprve vidíme zpracování kůží a za chvíli přijdou na řadu momentky z výroby bot. Snímek chtěl nejspíš ukázat, že většinu prací už v té době zastaly stroje. Ale pozor přitom na ruce. Detailní záběry působí téměř avantgardně, ale byla to spíše znouzecnost, protože tehdy o nějakých celkových pohledech do výrobní hal mohli si filmaři z technických důvodů nechat jenom zdát. Teď několik zlínských událostí. Ta první se odehrála v předvečer 1. máje 1930. Jedny boty kotníčkové a jedny vysoké, oboje zhotovené na míru, byly jako dar baťovců poslány panu prezidentu Masarykovi. Boty byly uloženy do úhledných schránek, ze kterými se dva první jezdci cyklistické štafety vydali ku Praze. Jak štafeta probíhala, kdy dorazila k cíli a co botám říkal Tomáš Masaryk, pokud vůbec něco říkal, to bohužel nevím. Ale u startu to byla veliká sláva. Jedničky, kam se podíváš? Tak vypadal Zlín před volbami do obecního zastupitelstva. Jedničku měli baťovci. Řekl bych, že takovou velkolepou agitaci vůbec neměli zapotřebí, protože jiná reálná volba pro většinu obyvatel Zlína stejně neexistovala. Z volebního projevu Tomáše Bati. Výsledky voleb opravdu nikoho nepřekvapily. Baťovci získali 9096 hlasů, tedy 41 mandát. Zbylý jeden mandát dostali lidovci, ostatní partaje vůbec nic. Komunistům dalo hlas jen 210 voličů. Tomáš Baťa stal se už po třetí starostou města.
úterý 12. července 1932 Zlín i celou republiku zasáhla krutá zpráva o leteckém neštěstí u Otrokovic. V troskách letadla Junkers zahynul šéf Tomáš Baťa a jeho pilot Jindřich Brouček. O dva dny později se s podnikatelem Baťou, významnou postavou našeho národa, loučilo ve velkolepém a zároveň dojemném obřadu až 150 tisíc lidí. Místo pohřební hudby zněly sirény a zvony. Filmové snímky z pohřbu Tomáše Bati a jeho pilota na nádvoří továrny ve městě před radnicí a v kostele byly už na zítří promítány v Baťově zlínském biografu. Život šel dál. 19. srpna 1932 navštívil Zlín náš slavný rodák Antonín Čermák. S rodiči se jako malý chlapec vystěhoval do Spojených států a z chudých poměrů se tam vypracoval na podnikatele a politika. Rok před touto návštěvou staré vlasti byl zvolen majorem, čili starostou Chicaga. Obuvnickou továrnou ho provázel nástupce Tomáše Bati, jeho nevlastní bratr Jan Antonín. Starosta Čermák, doprovázený snachou a vnučkou, byl už předtím v Praze, Plzni a Bratislavě. V Baťových závodech se hlavně zajímal o sociální poměry zaměstnanců. Tady právě s novým šéfem sledují odchod dělnictva na oběd. Pak šli také na oběd, na který je do své vily pozvala paní Marie Baťová, vdova po Tomáši Baťovi. Filmaře asi nepozvali. Ten menší pán s motýlkem je tehdejší ředitel továren Hugo Vavrečka. Odpoledne navštívil Antonín Čermák zlínskou radnici. Přijal ho nový starosta a zároveň generální ředitel Baťových závodů Dominik Čipeda. Major Antonín Čermák opouští Zlín a bohužel za pár měsíců opustí i tento svět. Tak se jmenoval závod motocyklů a automobilů, který se 30. července 1933 jel poprvé ulicemi města Zlína. Okruh dlouhý 6820 metrů projížděli závodníci na motocyklech 10krát. Průměrnou rychlostí 87 km v hodině zvítězil František Brandt na Javě. Uprostřed starosta Dominik Čipera. Za prudkého deště vyrazili na trať cestovní automobily. Můžete si povšimnout, že o bezpečnost diváků při těchto závodech bylo postaráno celkem nevalně. Auta projela okruh celkem 5krát. Vítěz Bohumil Turek na voze Aero s pneumatikami Baťa. Start sportovních a závodních automobilů. Vozy absolvovaly stejně jako motocykly 10 kol, tedy necelých 70 km. Mezi auty nejrůznějších značek
převládaly aerovky a bugatky. $10 000 za nejlepší čas dne získal Zdeněk Pohl na osmiválce Bugatti. To byl tedy Baťův filmový žurnál. Událostí, která byla ve Zlíně nejčastěji filmována, byly baťovské 1. máje. Rok od roku byly mohutnější a velkolepější, jak se budete moci přesvědčit v dalším pořadu ze Zlína. Kdy to bude? Samozřejmě nejlepší by bylo někdy kolem 1. máje. Ale uvidíme.